Tak čus lidi, já vás zdravím u dalšího nového vlogu. Ne u videa, ale u vlogu. A lidi, dal jsem si procházku. Jmenuje se to náš Žďár. Je tady pár baráků, jinak je tady okolo mě jenom les a pole. Nic jiného. Lidi, já jsem tady jako malý kluk od roka a půl vyrůstával, když by padlo nějakých 5-6 let, než jsme se od toho jenom, že? Takže jsem tady prožil nějaké dětství za těch pár let a chtěl bych vám ukázat, hlavně já jsem zvědavý, jak to místo už tam vypadá. Koukám, že pole je tady zarostlý, takže bude to hustý, klíště to má. Nevadí. Každopádně lidi, chci vám ukázat, že ani dvě do tři, možná ani o to nevím, že já jsem si tam jako malej kuk hrál, protože ten ještě ani, vlastně ten ještě ani, ten tady bydlel, když já už jsem bydlel v Halži, takže ten ani o tuto určitě ani neví, že tady něco takový bunkr je, nebo lesík. Vám chci ukázat takový malej lesíček, kam já jako děcko jsem si chodíval hrávat. Kam prostě se si fakt chodíval hrávat a já nevím, co všechno. Ale první musím najít cestu, lidi. Tak se skoro na místě, chtěl bych vám to ukázat, protože já mám tady docela dobrý vzpomínky a docela mi to tady i chybí jako děcku. A teď jdeme přes tuto nádherný pole zarostlý. Mokrý samozřejmě lidi, takže budu mít nejenom klíšťata, ale i umytý nohy krásně. Protože mám co? Zase kraťa se. Takže lidi, tady, to studí, ty pičo. No, lidi, nic, budu mít umytý nohy. Aspoň nebudu smrdět po cestě zpátky. Bomba, je to paráda. Lidi, dneska mi je 23, jako už dávno, od dubna už je 23, ale myslím, že dneska mi je, já budu mít mokrý boty, ale můžu jít, co? Nevadí to? Ne? Dobrý, díky. O, lidi, 23 mi je, já už vlastně tady nebydlím nějakých, abych to bajovačkou spočítal, 23 bydlím tak nějak v Halži, 23 let, bo roku, tak tady už taky můžu být nějakých ze Žďáru. Tak vám ukážu tak nějak, jak to vypadá. Jo, tady vidíte jenom dva baráky, další barák, nějaká chaloupka, jo, tam za tím kopcem je dalších pár baráků, za těma stromama. Říkám, opravdu jenom pár baráčků, jinak jenom pole a les, jak jste mohli vidět teďka taky na kameře sami, že opravdu nekecám. A mám lidi na tuto dobrý vzpomínky. A chtěl bych vám ukázat, kam já jsem si jako děcko chodíval hrávat, kde jako děcko, ségra, jsem chodila taky, chodili jsme tady i všichni, celá rodina snad lidi, jo. Ale zase, měli jsme to, víte, lidi, já vám ukážu přesně, kde jsem bydlel, abyste to pochopili, proč jsme chodili zrovna tady kousek do takového lesíka na pole. Já vám tohle ukážu. To je žlutý barák, on nebyl dřív zabarvený takhle, už je opravený, ale to baráku hořelo a tak podobně, ale to už je jedno teď. Ale to žlutý baráku, jak teďka vidíte, já moc to nebo točil, aby tam nikdo ráno nebyl, ale viděl to. Tak to žlutý baráku, lidi, vlastně se bydlel, jako malej kluk, lidi, opravdu nekecal, ale fakt jo. Dřív byl takový jenom šedivej, on je teďka zabarvený, opravený, bydlí tam nějaký hajnej, lidi, a teď už můžete tady vidět přede mnou ten lesík. Ne tu ten, ale tu ten, to není žádný lesík, to je jenom nějaký příkop, podle příkopu nic jiného. To v lesíku jsem si hrával jako malý děcko, koukat, že už nějaký stromy schýlí, jsou spadaný, jo, tuto. Tak uvidět, co tam přibylo, co se tam zničilo za ty roky. Lidi, pokud se vám to bude líbit, tak víte, co máte dělat. Schválně, já vám to neřeknu. Já nebo vám to radši řeknu, protože vy jste občas, kteří mimo ní, který to... Koukám, že tady kabení zůstalo pořád, lidi.
Na tyto kamery jsme hrávali dříve Babu. Chtěli byste vědět jak? Ani já už jsem, nevím, jak jsme tady hrávali. Prostě jsme na nich skákali po těch kamerech. Jsme skákali a hráli jsme na nich Babu. Opravdu lidi, tady jak vám teďka točím jenom to kamení, tak na nich jsme hrávali Babu jako malí. Nebo když jsme hráli Pikolu, tak jeden se schoval tady u toho stromu, jo? A my všichni jsme se mohli rozmístit tady po tuto poli, jsme se mohli rozmístit a sami jsme viděli vlastně lidi, ale kurva, já pak možná natočím ještě, je to takhle jako, abych tam mohl dát hudbu, něco kratšího, natočím určitě, takže to pak vypnu. No lidi, já jdu teďka po těch kamerech a sám vůbec nevím, jak jsme tam mohli hrát Babu, ale vím, že tuto poli jsou hodně klíšťata, ale hlavně hadi. Myši, to vidím, tady je spousta myš, díry samý jenom. Nevím, co tady chtěli původně dělat lidi. Jestli to tady jsme ohraničili nebo co. Jako tady ta tyč vůbec nebyla, to si vůbec za mě ani nikdo neřekl, že byla. Tady třeba ty od těch krav, tady vůbec nebylo lidi. Jinak pak vám na to zkusím natočit jako výhled, jak to tady celkově vypadá. A původně jsem chtěl dělat dneska proskouvávačku, ale uvidím, jak to bude vypadat. Protože já upřímně lidi vůbec nevím, jestli do ty proskoumávačky má být, ale do tuto půjdu, protože tuto mě nikdo nemůže vyhodit, protože lidi, tak jsme tady, protože lidi, chtěl jsem říct, tuto je moje vzpomínka, co tady vlastně tak nějak zůstalo na mě. Nebo pro nás, jako pro naši rodinu. A rostou to nějaké houby? Lidi, jestli můžete vidět. Normálně. Třeba se najde ve hřiba. A kouká kabínky jsou tady pořád. Lidi, já se úplně cítím, jak kdybych byl malej kluk a šel bych si hrát. Fakt. Vy nikdo třeba si teďka zasněte. To je blbě, co tady. Vím, jak kdyby nám to zajímalo lidi, ale vemte si to, když takhle najdete si svý místo, nebo jdete, uděláte si čas za své místo, lidi, tak je to úplně něco jiného, jo, je to opravdu něco jiného lidi, a koukám, že už si tady někdo hraje, jasný, vidím to sám. A vy jdu postavit na kledičů. Tak tady, tuto lesíku, jsme si hrávali. Ten strom už tady, lidi, vidíte? Ten strom už je tady takových 30-40 let leží. Nevím, co to vrčí, ale to je jedno. Lidi, já opravdu jsem rád, že jsem se sem dostal. Tady už si někdo bohužel hraje nebo něco staví, nevím. Tady udělal krvítko pro ptáky. Ale už je nějaký zničený. Takže nevím. Ale je to tady vyčištěný, žádný odpadky tady nevidím. Lidi, děcka si tady asi hrajou, tady z toho baráku si myslím, že si hrajou. Takže, jo, lopata, no, já si, jo, tady si dali, co hrajou. Říkám lidi, to je lesík dobrý, kde si můžete hrát. My jsme si tady hrávali, ty lidi, to je opravdu ohromný, protože podívejte se, jak se to hejbe. Jo, to tady ty keře, tuto všechno je tady 130-40 let, možná ještě díl, ještě za mě.
Jo, takže lidi opravdu, jak říkám, je to hodně, nebo je tady těch stromů hodně, kterých je tady už fakt stovky let, lidi. A tady vám ukážu ještě takový výhled, pár baráčků, můžete vidět, jo, prostě, jo, zase les, baráčky, jo, a tak, jo. Jak lidi, já jsem rád, že jsem se udělal čas, mohl jsem se podívat, kde jsem strávil dětství hraním. Samozřejmě, jaj, tak ale to si děláte prdel. Jako ty petky tady, lidi, a to jsou nový petky, jo, to jsou prostě, co se teďka ty limonády prodávají, takže smradí tady si hrajou a rovnou hází petky, jo. Přitom, tady papír, tyhle, zjáte prdel. Lidi, tady nikdy houby nerostly. A tohle ty petky, ten papír, jsou všude tady. Já když jsem byl nahoře, jsem to neviděl, takže jsem myslel, že tady žádný borda není. A on nakonec tady je, lidi, houby tady jinak nerostly nikdy v životě. Nikdy v životě tady houba nebyla, nikdy. Takže koukám, že se schválně tady nějaká houba za ty léta vyrostla. Jak můžete vidět, opravdu už jsou některé stromy schnílí, voloupaly, nebo jestli to ty děcka voloupávají schválně, já nevím. Jo, úplně, je to, úplně víte, že ten strom se opravdu lidi hejbe. Tu to třeba zdrží droga, jo. A nebo přijde další, jo. Prostě lidi, můžete vidět, že opravdu je to starý ty stromy. Opravdu jsou starý lidi. Já jsem rád, že za moje dětství, lidi, já jsem se chodil od nějakých 2-3 let, jako se segrama si hrávat. A pamatuju si, že segra tady o nějaký klacek, špičaty, si probodla skrz koleno. Samozřejmě. Blbosti jsme tady dělali, lidi, úplně šílený hovadiny. A když si na to vzpomenu, i když si moc to už nepamatuju, ale na něco jo, lidi. A každopádně, až budu mít jednou rodinu, chtěl bych si sem vzít svý děti a říct jim prostě, jako, že když by tady byly nějaký 2-3 roky, že jsem si tady jako se ségrama hrával, nějaký ty vzpomínky jim říct, lidi, a je to úplně super. To ticho, jenom ptáci vám tady vždycky zpívali a je paráda. Akorát už bylo to hustější, teď už to není tak hustý. Bylo to hustý, když pršelo, tak na nás tady nepršelo, protože jsme si tady hrávali. Ta pršelo jako prase, ale tady, v tom lesíku, vůbec nepršelo lidi, ale vůbec, fakt vůbec. Zase petka. Pane bože. Hlavně tady u lesíka byly hodně hadi, takže dávám pozor, jo, tady už je to úplně celý, vole, rozbr. Víte, co chci říct? A jste lidi, úplně paráda, bomba je to. Lidi, já bych se chtěl dostat, jak vidíte, ten velký barák šedivý. Tak tam bych se chtěl dostat. Je tam otevřený lidi v okno, ale problém je v tom, že do baráku nejsou lidi a druhou baráku jsou lidi, ale tady by mě neviděli. A další baráku jsou lidi, kde bydlí jejich dcery. A teď jde o to lidi, že tam je i páska, zákaz, přísný zákaz policie ČR, jakože to je nařízení policií. Takže tam se něco opravdu odehrálo, asi, a lidi. Já to zkusím tady přiblížit, že tak rychle zalez, zakout. Pokud je lidi, jak nevím jak, vím fakt opravdu to. A lidi. Vidíte mi. Napište mi do komentáře, jestli to je dobrý lesík, takový malej, na to hraní tady.
Je to docela tady čistý lidi, jasný klacky, tady padají z těch stromů, jak jsou už sdílí starý, tak to padá prostě, to je jasný. Ale jak lidi, proti ostatním lesu, co vidíte teď, je to tady víc uklízený. Opravdu. Jo. Jako myslel jsem, že to bude horší stavu. Původně to tady měli vykácet. My jsme jako malí děcka, když jsme slyšeli, že to mají vykácavávat. Tady ty stromy. Tady to všechno, celý ten lesík měli vykácet a prostě nechat toho tady holí. Ale oni pak zjistili, že tady jsou šutry, kopce, tuto, že jako by to bylo blbý, aby tady nebyl stromy a bylo by to tady ukázalo. Tak to nakonec nechali. To asi tak nějak zhruba pamatuju. A jsem lidi za to rád, protože jsem šťastný, i když to asi na mě nejde vidět, že bych byl šťastný, ale jsem šťastný to, že jsem někde 23 letech, kde já jsem si hrával, když jsem byl takovejhle malý kluk, jo, kde mi bylo nějaký 3-4 roky. Lidi, to je masakr. Vemte si, když vy se dostanete do bývalýho baráku, kde jste bydleli a vzpomínáte na to, nebo na nějaký místo, kde jste prostě něco byli, chodili pořád a to ne. Prostě si představíte, jak jste tam byli, chodili a prostě fakt jako masakra lidi. Opravdu. Opravdu masakr prostě. Lidi, já nemám slov. Ne. Já jsem každopádně rád, že to udrželi. A udržívávají dále. Jo. Každopádně chtěl bych ti poděkovat lidem tady ze Žďáru, kteří to nezničili, nepořezali ty stromy, doufám, že to ani neudělají, že to nebudou dělat, že to nebudou řezat, nic takového. Doufám, protože lidi, to bych byl opravdu šťastný. Já tady kolikrát jel se takhle to, ukazoval se vám to tady kolikrát ve videích, že jsem se chodil to, nevím, jestli jsem už to tady točil, už nemůžu dýchat lidi. Fuj. Pravdu lidi, to je prostě ohromný něco. Už jsme samozřejmě nahoře lidi, bohužel, říkám vám, hele, stačí odejít a přijdete druhou stranou, jo, každou stranou prostě přijdete, nikde vždycky vyjdete. Takže pohoda. Lidi, takže doufám, že se vám toto video líbilo trošičku. Je to z mýho dětství, co zbylo, prostě. Tady jsou ty kamery, tady jsem si vždycky lidi nejradši hrával, jo. Já vám ukážu místo, kde já jsem si nejvíc hrával. Jo, buď jsem si hrával lidi tady, na tuto místě, tu, anebo tady takhle. Byl se schovaný za lezej. Jo, a pak prostě jsem si hrál jakoby na mámu a na tátu, když si to tak vezmete. A tady jsme měli jakoby v obývách z kuchyní, jo. Kuchyň byla tady, jakože. Tady byl jakoby v obývách, počkejte. Wow, málo se spadlo zádama dolů. Nepřesekáme. A tohle byl jakoby lidi v obývách, tuto. Tam to byla kuchy, tam to, jo. Tohle byl v obývák a tam vzadu byl jakoby za tím, za to kuchy jakože záchod. Jo, takže my jsme si hráli. Tady tohle byla jakoby naše zahrádka celá. Jo, opravdu lidi. A lidi, tady byla někde díra, nevím, jestli tady to bylo. A tam jsme měli vykopanou díru a měli jsme to jako sklep. Opravdu lidi jako sklep, dodělal si prdel. A je to jako, jak bych vám to řekl, je to, cítím to takový jako, proč jsme si na tohle hráli vůbec? Sám to nechápu lidi, teď se tomu zasvěte, že jsme si udělali v lesíku kuchy, obývák, záchod a sklep. Vemte si jako, že jsme byli malí děcka, jako kdo si na to nehrál samozřejmě, ale že si na tohle vzpomenete. Tak ani sami, vlastně vůbec jako sami to nechápete. Proč jsem to dělal do prdele? Jo, takže tak lidi. A jinak jako ohromný, super.
jako lidi, upřímně vám řeknu, mám z toho radost teďka, je, se to usměju. Jako, fakt super. A je to úplně úžasný si stopnout ty kamery z doma. A na tu ten strospe to lezl Hanzek, pamatuju asi. Jako bratránek dříve, vorát jako dříve jako kluku lezl na stromy pořád. To vím. A to ten strom má výhodu, ale můžete vidět, že takový stílej padá. Ale stojí tady a je to bříza samozřejmě, takže už prohdělá bříza. Tady ty klacky všechno schvílí lidi, jo, úplně všechno. Říkám, jo, tady byl, tady nebo tam dole byl záchod. Tohle celý. Kurva. Tohle celý byla jakoby kuchy, obývák a tady kouse za tím obývákem tady jsme měli vlastně ten sklep, já vám to ukážu ještě jednou, protože tohle vypadá, že to bude ono, protože to zahrabali, aby tam asi nikdo nespad. Nevím lidi, já do toho nechci spadat, já nevím, jak je to hluboký, jak jsme to dělali hluboký. Ale asi jo lidi, bude to asi ono, že péruje se to, takže to bude zakrytý, bude to určitě ono. Lidi. Tak dole, to si pamatuju, jak jsou ty klacky, ta hromádka, to, tak tam jsme měli ohniště. A někdo si udělal ohniště z druhé strany, a tady jsme měli ohniště lidi, a to bylo super. Tady chodila celá rodina, mají si popíkat buřty, a to je fakt super. Akorát lidi, segra, nevím, kde si udělal to koleno, to už si nepamatuju, ale bylo to, vím, že to bylo tady nahoře, kde jsem, to vím. Nebylo to nic, bylo to tady jde nahoře, ale kde přesně to nevím. To si možná pamatuje segra. Možná taky ne. Tak jo lidi. Tak. Pokud se vám toto video líbilo, mně se samozřejmě to líbí dál. Mně se to líbí i s váma lidi. Odebírejte mě, opravdu. Já se snažím vám točit vlogy takový, aby vám to trošku bavilo, aby to mělo smysl. Lidi, opravdu, je to ohromný. Mně se ani s váma nechce loučit, jo, chtěl bych vám to ukázat víc, ale tady už víc není, já si tady sednu takhle kámen. Kamery vidíte, že jsou opravdu totálně zelený, jsou starý. Pokud se vám to lidi líbilo, tuto video, dejte like. Pokud se vám to nelíbilo, že si vzpomněl na svoje dětství, dejte dislike, pochopím to, jasný. Ale představte si to, když vy najdete si svoje místo, kde jste si jako dříve hráli. Víte si, že se odstřete stovky daleko a už to místo nikdy v životě prostě nemůžete třeba ani vidět, nebo prostě nevím, co bych na to řekl. Já to mám kousek z Halže, takže jsem si udělal ten čas takovou i procházkový den, nebo nevím, jak bych to nazval. A prostě jsem si řekl, že mám natočit nakonec nějaký vlog, kde já jsem si jako malej kluk hrál, kde bylo moje neoblíbenější místo. Moje oblíbenější místo byl tady tu ten lesík. Pro všechny vlastně hráli jsme si tady všichni. A tak. Pokud se vám to lidi líbilo, ještě jednou dejte like, odběr a tedy já zkusím asi to projít tam. Uvidím. Když tak mám možná točit tady vzhled jenom s hudbou a zatím. Čus.